9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Problema nie.
svýma gestama vyprodaný velký sály, kostely a muzikály. Vždyť se vůbec nezměnil, je falešnej vždycky byl.
Thank you.
Thank you.
Hradní nádraží. Ke druhému nástupišti přijel osobní vlak číslo 3727 ze směru Zábřeh na Moravě. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 26 minut, který dále pokračuje ve směru Grigov, Prodeku Přerova, Provinice Přerova a Přerov. We'll be right back.
jsem produktem týhle společnosti. Já jsem produktem týhle společnosti. Produkt týhle společnosti. Produkt týhle společnosti. Produkt týhle společnosti. Produkt týhle společnosti. Jsem produktem, jsem produktem, jsem produktem, jsem produktem, jsem produktem, jsem produktem, jsem produktem. Jako krysa. Ha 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 ha!